Přátelé, děkujeme moc krát. My vidíme, že se tamhle vzadu, nás se bát nemusíte. Přátelé, uděláte pár kroků k nám, zkusíte to. Máme krásné počasí a stojí to za to si ho užít, ne? Nebo nechcete pařit? Nechcete si s námi zaskočit trošku? Zaskákat? Co? Tak pojďte, přátelé, pojďte k nám, pojďte všetci k nám! I can see you.